Dobrý den. Dobrý den. Bruslíte sama? Jo, snažím se, učím se. Budu se přidat? O, tak jo. K vám? Tak proč ne? A co to, že jezdíte tak sám? Dietka. Sport. Rád sportujete? Musím. Chlap ve věku už. Za stolik vám být nemůže. Kolik byste myslela? Tak 28? Víc. Ještě víc? Tak kolik? 30. 30? Už to furt dobrý formě? No to si nemyslím. Nejste odsud. Ne, nejsem. Já si musím dát pauzu. Nechcete pauzu? O, tak jo, sedla bych si na chvilku určitě. Těší mě, já jsem Kuba. Ahoj, Diana. Diana, hezký jméno. Děkuju. Musím tak... Můžu ti tykat? A tak jo, jak mi můžeš tykat? Musím tak, kolik ti je? No, 22. Já už mám vlastně agenturu, víš? Jo, takhle. A čím se zabýváš? Dohazuju lidi do reklam. Jako kdyby, jak bych to popsal, poloreklamní, polomodelingová agentura. Tak to je dobrý. Lidi se mi hlásí na casting, takhle já dohazuji do reklam a ty, který už znám jako díl a líb a pracují pro mě díl, tak samozřejmě ty mají lepší kšefty a takový ty nováčci, ty mají jako ty začátečnické kšefty. Jo, takhle. Ale pořád se dobře viděla. Jako brigáda to je super, hodně vysokoškoláků ke mně chodí. Jo? No tak to je fajn. Chodíš na nějakou brigádu? O tak jo, jako prodavačka jsem tam. Chci vydělat ke studiu. Tam si moc nevyděláš, ne? Tak není to žádná sláva, ale stačí to. Kolik? O tak když chodím celý měsíc, tak těch 9 000 čistýho. Ty vole. Je to docela málo, no. 9 000, to u mě mají úplně nováčci za 3 hodiny. Jo? No vidíš to. Tak to se na to mají mnohem líp. A třeba, když někdo dostane třeba v reklamě, která je jenom jako kdyby fotoreklama na billboardy, tak má za reklamu 50 až 80, a pokud je to do televize, tak 100 až 140 i s právama. No, ale tam už je tlačenka, že? Ty bys třeba neměla zájem něco takového zkusit? No, možná jo. Všechno se má zkusit. Jo? No. A jak jsi odvážná moc? Jako myslím, takže jako do čeho všeho bys šla? No tak úplně do všeho určitě ne. Záleží si tím přesně máš na mysli. Ty krása. Ukaž mi spodní prádlo, jestli jsi stydlivá nebo ne. Jako tady? No. Sundej si tričko. Ty vole, tak ty jsi nad tím moc nepřemýšlela. Stačí, ne? Pojď se projít, já jsem si zvědav, jak budeš reagovat, když půjdou lidi kolem. Co? Bys řekla, kdyby se tě zeptali, jestli jsi byla už někdy Koukovi nevěrná. No, nebyla. A byla bys ochotná být nevěrná? No. Jenom bys mě ho pokouřila. A dostala bys roli. Tak jak to chodí prostě v našem biznise. A tohle je úplně normální v tom biznise. Tak, No, tak. bude to jako podvod, no. Ale to se nikdo nedozví. No, já nevím. Tak možná na chvilku. Počkej na chvilku, já chci jako vykouřit. Chceš do toho kopečka? Jo. Pojď. Tak jdeš první? Pojď ty, já tě budu jistě. Dobře. Neboj se. Tak. Koukej. Jak dlouho jsi s přítelem? 3 roky. Jo. Můžu si šáhnout na tvý prsa. Můžeš, no. Tady nikdo není, tak jo. To je jako s tou spoluprací teda. Co, jak, kdy? Jo, bude reklama. A kdy? Jo, tak upřesním to zítra, jo? Vyměníme telefony. No proč, no, tak dáš mi na sebe teda telefon? Jo. Počkej jenom. Počkej, já nejdu.